Podcast 25. týdne, který namlouvám na den letního slunovratu, je tu. Teplo budíš pochváleno. Začneme jako obvykle u zahraničních událostí. V Izraeli je nová koaliční vláda s důvěrou. Dále se šíří indická mutace a problémy s ní a zdá se, že zasáhla dramaticky také Ruskou federaci. Němečtí vojáci v Litvě odstrašovali Rusko, což očividně v jejich pojetí zahrnuje se ožrat, zpívat antisemitské písně a ještě u toho sexuálně zneužili kolegu. No, Bundeswehr se nezapře. K zásadním tématům uplynulého týdne patřilo setkání amerického a ruského prezidenta. A tomu se věnovala Veronika ve zvláštním článku, z něhož ocituji. Den před konáním summitu oznámil generální tajemník NATO Jens Stoltenberg, že organizace neuvažuje o konkrétních krocích, které by vedly k přijetí Ukrajiny a Gruzie za členy organizace. Ukončil tak těsně před středečním summitem spekulace o tom, že by se o něčem takovém uvažovalo. Připomenu, píše Veronika, že Kyjev v posledních měsících vynaložil velké úsilí k tomu, aby se otázka jeho členství v NATO dostala na jednací stůl. Putin se tématu ukrajinského členství v NATO na tiskové konferenci dotkl jenom jednou a tam řekl, že není o čem hovořit. Nepříjemným faktem se pro ukrajinské vedení stalo zřejmě i to, že americký prezident řekl, že jsme se dohodli v pokračování diplomacie v souladu s Minskou dohodou. Ukrajina vedle snah o vstup do NATO investovala také dost času do toho, aby zpochybnila právě tyto dohody. Jde o dvě, Biden mluvil v singuláru, upřesnila Veronika. Putin pak v této otázce znovu tematizoval známé neshody o výklad dohody, které fakticky brání v jejich realizaci. Ovšem vzkaz byl v této souvislosti jasný, posun žádný. Iránské volby vyhrál ultrakonzervativec Raisi, volby v Peru vyvolávaly spory a Severní Korea přiznává problém s nedostatkem potravin. A také probíhá mistrovství Evropy ve fotbale, které nabízí řadu zajímavých zápasů, kdy i méně favorizované týmy dokáží předvést bojovné výkony, jako například Maďarsko či Polsko. Kromě toho, že samozřejmě fandím našim, mám v oblibě i Portugalce, kteří ovšem bohužel teda podlehli Německu. Upřímně doufám, že toto mistrovství Evropy nebude fungovat podle staré definice, která říká, že fotbal je hra, kterou hraje 22 hráčů a ve které nakonec vždycky vyhrají Němci. Asi nepřežila. Pojďme se podívat na další témata, například na těžbu lithia. V poslední době se ozývají kritické hlasy ohledně udržitelnosti těžby lithia v Chile, zejména v souvislosti s těžbou lithia v Salar de Atacama. Jeden z největších světových producentů, společnost SQM, se zavázal, že proces těžby bude šetrný k životnímu prostředí. To většinou těžba moc nebývá, uvedl ve Politico ve sponzorovaném článku. Solné pláně jsou místem, kde se těží přibližně 30% světové produkce lithia. Když si uvědomíte, kolik moderních zařízení, mobilních telefonů, notebooků, domácích spotřebičů nebo chytrých hodinek je napájeno dobíjecími lithium-iontovými bateriemi, začnete chápat obrovský objem produkce tohoto minerálu společnosti SQM. Vzhledem k tomu, že je zapotřebí stále více litiových baterií pro pohon elektromobilů, což je zásadní krok v procesu globální dekarbonizace, zaměřuje společnost SQM své úsilí na to, aby byl proces těžby litia co nejudržitelnější. No a tím se mi spíš zdá, že se z jedné katastrofální těžby uhlí dostaneme do těžby litia. Informovali jsme také o průzkumu ze Švédska, který tak nějak zapadá i do těch francouzských debat ohledně vnitřní bezpečnosti. Průzkum nezávislé výzkumné organizace na univerzitě v Göteborgu ukazuje, že téměř 80% dotázaných Švédů by nemělo námitky proti nasazení vojáků na pomoc policii při potlačování nárůstu násilných trestných činů. No pak ty trestné činy asi páchá, ne? Skandinávská země se v posledních letech potýká s nárůstem trestných činů, zejména vražd. Od roku 2013 počet vražd v zemi roste. Jde o jeden z nejvyšších počtů v Evropě, jak ukázala další švédská studie, která srovnávala situaci v evropských zemích a ve Švédsku. Podle studie připadají ve Švédsku na milion obyvatel ročně přibližně 4 úmrtí, která mají souvislost s vraždou. Evropský průměr činí 1,6. Studie uvádí, že je nárůst vražd spojen především s konflikty spojenými s nelegálními trhy s drogami, zločineckými gengy a nedostatkem důvěry v systém trestního soudnictví. Studie dochází k závěru, že zabití střelnými zbraněmi mohou být důsledkem nové skupinové dynamiky na místě činu.
Věnovali jsme se také tématu nerovnosti. Německo z toho evropského srovnání nevyšlo moc dobře, už delší dobu platí, že tato země má velmi rozsáhlý sektor tzv. Pracující chudoby. V Německu se hovoří o tzv. Niedrigverdienstsektor. Za kritikou kapitalismu se skrývá velmi silný pocit, že někteří lidé významně bohatnou. No to nebude jenom pocit, doplnila bych já. Tato věta vedoucí Institutu pro výzkum veřejného mínění Allensbach Renat Köcherové, kterou pronesla loni, nestratila nic ze své výbušné síly. Naopak, v době koronakrize na celém světě silně vzrostl majetek zejména těch nejbohatších z bohatých. Šéf Amazonu Jeff Bezos se může s majetkem ve výši 155 miliard eur označovat za nejbohatšího člověka na světě. Na druhém místě je šéf Tesly Elon Musk se 133 miliardami, za ním stojí Francouz Bernard Arnault, je ředitel luxusní skupiny LVMH a s 132 miliardami eur je považován za nejbohatšího Evropana a jako jediný z 10 nejbohatších lidí světa nepochází ze Spojených států. NATO proti Číně, a ne Spojené státy, chtějí rozšířit počet států, které zatáhnou do konfliktu. Ne nadarmo systémová teorie říká, když prohráváš konflikt, zatáhni do něj větší počet aktérů, no a to Spojené státy provozují už velmi dlouho. Přinesli jsme informaci analytika Marwana Bishara, který zpracoval komentář pro Al Jazeera. Spojené státy chtějí být jedinou velmocí a od svých spojenců požadují, aby se postavili za unipolaritu. Tento komentář byl napsán ještě před konáním summitu NATO v Bruselu. Růst Číny je novou geopolitickou hádankou, napsal Bishara. Není to Sovětský svaz, má sice ekonomickou sílu, ale nenabízí světu žádnou alternativní vizi. Evropané chápou Čínu jako ekonomického konkurenta, možná i rivala, ale jsou spokojeni s multipolárním světem. Washington se však na Čínu dívá jinak. Předpokládá, že Čína se hodlá stát asijským hegemonem, podle sebe soudím tebe, takže musí její vzestup omezit dříve, než se stane světovou velmocí, neboť Amerika potřebuje zůstat nespochybnitelnou světovou supervelmocí. Bidenovým úkolem na summitu tady bude okouzlit i přinutit evropské spojence. Teď jsem si vzpomněla, jak vždycky Břežinsky je nazýval vazaly, to je mnohem přesnější, aby se postavili za USA. Částečně se mu to již daří. Evropané se v otázkách technologií a investic od Číny distancují. Což odpovídá i tomu, o čem hovořil Oskar Krejčí s Veronikou při svém pravidelném videorozhovoru. Spojené státy chtějí, aby Evropané bojovali proti Číně. Najdete na našem YouTube kanálu. A když jsme u těch Spojených států, tak jsme také přinesli analýzu, proč je zahraniční politika USA tak fatálně chybná, když disponují tak obrovským množstvím různých think tanků. My si samozřejmě tyhle otázky u nás vůbec neklademe, my jedeme podle pevné ideové linie z USA na věčné časy a nikdy jinak. Jak je možné, že Spojené státy se dopouští takových chyb v oblasti zahraniční politiky, jakými byly invaze do Afghánistánu, Iráku a Libie, či zrada egyptské vlády Husní Mubaraka ve prospěch islamistů v roce 2011 a pozdější podpora vojenského puče, když mají značný počet prvotřídních think tanků, více než 2000 v USA, ptá se Andrej Sušencov v komentáři pro ruský think tank Valdajský klub. A každá z těchto chyb v zahraniční politice značně poškodila americkou moc a stále peníze daňové poplatníky. Otázkou tak je, proč se americké elity při svém rozhodování neopřely o názory prominentních expertů v USA, kteří před těmito kroky varovali. Praxe aplikované politické analýzy je v USA zdaleka nejvyspělejší. Vyspělé výzkumné praxe se zaměřují na metody analyzování vyjednávání, hodnotí zájmy jednotlivých stran, analyzují mezinárodní prostředí a zdroje, které mají participanti v mezinárodních situacích k dispozici a nakonec je to komparativní analýza jejich strategií. A pak vidíme ty politické výsledky, že? No a nakonec samozřejmě přispěchal i Stoltenberg, opět varující před Čínou. U těchto paňáců platí, jaké povely dostanou, tak zavrtí. Generální tajemník Jens Stoltenberg prohlásil, že aktuální summit NATO bude pro alianci klíčovým okamžikem a příležitostí otevřít novou kapitolu našich transatlantických vztahů. Stoltenberg vyložil nabitou agendu zasedání, včetně vztahů NATO s Ruskem, které jsou podle něj na nejnižším bodě od dob studené války kvůli ruskému modelu agresivního chování a také Číny, která nabízí příležitosti, ale také představuje určité výzvy pro naši bezpečnost. Aliance musí podle Stoltenberga reagovat na hospodářský, politický a vojenský vzestup Číny. Čína se k nám přibližuje.
Vidíme ji v kybernetickém prostoru, vidíme v Čínu v Africe, ale také vidíme, že Čína intenzivně investuje do naší vlastní kritické infrastruktury, uvedl Stoltenberg. Co k tomu dodat? No možná, kdybyste tu kritickou infrastrukturu neprivatizovali, tak by do ní nikdo nemohl investovat, že? Pojďme na domácí dění. Denní přírůstky nakažených klesají. Sdílím nicméně názor s odbornou skupinou MeSES, rozprášenou na ministerstvu zdravotnictví, leč stále fungující, velkou obavu z mutací, zejména z té indické, která by se k nám mohla dostat ve větší míře. Místo toho se do řady zemí už nesmí bez testu. Já jsem teda bez testu, respektive bez potvrzení, že jsem 3 týdny po prvním očkování nemohla ani na manikuru, což nekritizuju, ale naopak chválím. Odpovědný přístup, který odpovídá asijským zemím. Byl schválen Lex Dukovany. Dělala jsem Piráta Lipavského, jak na plakátku radostně skáče, jako žabička, že se mu povedlo vystrčit z tendru Rusko a Čínu. Kdyby byl Bosna nášela, tak tahle osoba aspirující na ministra zahraničí musí odletět do galaxie Andromeda. Josef Buřič k tomu skvěle napsal. Bohužel, jen ojedinělé souhlasy lidí z oboru, kteří dnes říkají, tendr na Dukovany tímto skončil. Ta elektrárna postavena za takových podmínek nebude. Dokonce nikdy nebude. Docela realisticky to dokládají tím, že zbylí účastníci prostě nejsou schopni tento blok dodat v rozumné době. Korejská nabídka se opírá o licenci Westinghouse a proč by ji měl poskytnout, když je sám v tendru? Francouzská EDF není schopna dokončit výstavu bloku ve Flamville, kde je zpoždění nejméně 8 let, tomu říkám dodavatel, a cena je někde v nedohlednu. Také americký Westinghouse začal doma výstavbu 4 bloků. Z nich 2 údajně zcela zastavil a zařízení rozprodává a zbývající 2 si dostavuje sám investor s jeho pomocí. Jediný, kdo má velké zkušenosti se stavbou velkých jaderných bloků generace 3+, je Rosatom, který je v současnosti staví jak doma, tak i ve více zemích, namátkou Finsko, Maďarsko, Turecko, Indie a další. Jím dodávané bloky mají za sebou mnoho let bezporuchového provozu a tedy právě tím demonstrují bezpečnost jejich provozování. Je to tak? Na Dukovany se zavřela voda, prostě nikdo jiný než Rosatom není schopen to dneska postavit. Tečka. Jede volební kampaň. Okamurova SPD předala vynikající marketingový tak s českým jarmarkem a českými potravinami. Fakt dobrý. Ať si o SPD myslíme cokoliv, marketingově jen to myslí. A také Andrá Cekvírová přinesla informaci z kampaně uskupení Trikolora, Svobodní a Soukromníci a přinese reportáže i z dalších akcí dalších politických stran. Macron dostal rekordní pokutu od Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Mě zajímavé, že mobilní operátoři a jejich kartel asi není téma. Byla odstraněna poslední telefonní budka, tolik tématu nostalgie. No a kromě toho, že Piráti bezpečně ví, koho vyřadit z jakých tendrů, tak také chtějí zdražit parkovací zóny pro rezidenty v Praze. No, co si Pražáci zvolili, to mají. A to včetně zácpy v Olešovičkách. Na Václaváku otevřela firma Primárka, byla z toho fronta až ke koni. Sedím, že se z toho svatý Václav nesložil. Obří fronta na pofiderní levný hadry. Václav Klaus měl 80. narozeniny. Teď, jak to tak říkám, tak mě napadá, že to k sobě docela zapadá. V ústavě bude zakotveno právo bránit se zbraní v ruce. To taky zapadá. Ale myslím, že tu myšlenku radši ani nebudu rozvádět. A pro změnu pobavila Česká televize, to se mi nestává moc často, když informovala o vyřazení staršího modelu tramvají z pražského provozu. Dodala k tomu, že tramvaje budou dál sloužit na Ukrajině, na Balkáně a také v Brně. Zdravíme do Brna! No, dále doplňme, že Petr Kužvart píše seriál o operaci Barbarossa. Lukáš Perný a jeho články jsou vyjádřením další československé spolupráce, tentokrát z DAV 2. No a Ivo Šebestík samozřejmě na našem webu nemůže chybět. Už jsem hovořila o videorozhovoru Oscara s Veronikou. USA se snaží spojence vtáhnout do konfrontace s Čínou. Nezapomeňte se zaregistrovat na našem YouTube kanálu, aby vám nic neuniklo, protože i na tomhle kanále najdete rozhovor můj s Veronikou o novém studijním programu, který se mi podařilo akreditovat na Vysoké škole obchodní na mém pracovišti. Program je lokální a globální ekonomika. Troufnu si říct, že to je jedinečný program, který v sobě obsahuje nejen důraz na lokální ekonomiku, ale i účast občanů na veřejném dění, na ekonomickou demokracii, na moderní technologie od digitalizace po ty decentralizované, jako je
3D tisk. Mám z toho radost, musím si přiznat. Ale teď ještě, aby nezůstalo jenom té radosti, taky jsme měli zájemce o tenhle ten studijní program. No a právě do logiky tohohle studijního programu dobře zapadá info o problémech ve výrobních řetězcích. Rozšíření o další kontejnery bylo vyvoláno jejich masivním nedostatkem v průběhu pandemie. Od srpna 2020 poptávka po přepravě výrazně převyšovala nabídku. K tomuto nečekanému boomu významně přispěly lockdowny. Mnoho lidí pracovalo z domova a utrácelo méně peněz za cestování a služby. Místo toho investovali do nového nábytku, výrobku pro kutily, elektroniky a sportovního vybavení. Kromě nárůstu poptávky se na nedostatku kontejnerů, a tedy zdražení dopravy, v současné době podílí několik dalších faktorů, mezi nimiž patří přetížení přístavů, zpoždění plaveb, výrazná nerovnováha ve využití kapacity lodí, například ve vývozu z Asie. Takže z Asie ty loje plujou plné, z Evropy, no co by asi tak vezli do té Asie, že jo? A zpoždění vnitrozemské přepravy. V důsledku toho jsou kontejnery vázány v transitu po mnohem delší dobu, což zase znamená, že lodní společnosti potřebují více kontejnerů, aby přepravili stejný objem při stejném počtu plaveb. No a nebo lepší se zamyslet nad tím, jestli třeba není dobrý nápad vyrábět spoustu věcí lokálně. No a radost jsem neměla jenom z nového studijního programu, ale také z překladu, teda díky Nadě Bonaventurové za překlad a radost nad novou knihou mé oblíbené německé političky Sary Wagenknechtové proti levicovému liberalismu. Ocituji kousek. Levicoví a pravicoví liberálové si nejsou podobní pouze svou netolerantností. Liberální pravice a levice se podobají také obsahově. Pravici během historie charakterizovala podpora války, omezování veřejných nákladů a rostoucí sociální nerovnost. Ale dnes jsou to postoje, sdílí mnozí zelení v Německu a levicoví liberálové. Především tu náklonnost k válce, to bych potvrdila. Současně nelze považovat za pravicové tvrzení, že přistěhovalci jsou zneužíváni k mzdovému dumpingu, že je v podstatě nemožné učit ve školní třídě, kde polovina dětí nemluví německy, a že v Německu máme problém s radikálním islamismem. Ať už to dělá vědomě nebo ne, je zřejmé, že levice, která demonizuje jakýkoliv realistický přístup k těmto problémům jako pravicový, tak žene vodu na mlýn pravice. Přesně vyjádřeno. Liberálové tento problém řeší tak, že o něm zakážou mluvit. Pokud o něm mluvit budete, tak jste nacista. Připomenu, že i my doma se snažíme tahleta témata otvírat. Viz kniha, na které jsem se také podílela, Budoucnost levice bez liberalismu. No a to je to hlavní za dnešní 25. podcast. Budu se těšit příští týden zase naslyšenou. Loučí se s vámi Ilona Švihlíková.